Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s... Covid odsunul téma kůrovce na vedlejší kolej. To ale neznamená, že tady kůrovec a problémy s ním spojené nejsou. Jaká je aktuální situace? Na to jsme se zeptali Vladimíra Krchova z ředitelství lesů České republiky. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, jaká je tedy aktuální situace s kůrovcem? Pokud se týká situace s kůrovcem, tak my jsme rozhodně celou zimu nezaháleli a ten COVID nám v tom nebránil, takže my jsme aktuálně po celou zimu zpracovávali kůrovcové dříví a můžu dneska říct, že pokud se týká kůrovcového zůstatku v porovnání s prvním čtvrtletím loňského roku, tak jsme na jedné třetině. Z toho je vidět ta obrovská, obrovská aktivita lidí a strojů a toho, co se nám povedlo. Do jaké míry vám pomohlo počasí, jak tedy v zimě, tak i v tom loňském roce, které bylo hodně deštivé? Počasí loňského roku nám pomohlo, protože díky chladnějšímu průběhu celého léta, tak kůrovec měl jenom dvě generace. V roce 2019 to byly tři generace, a tudíž to množství napadeného dřeva nebylo takové. Pokud se týká téhle zimy, tak kůrovci nějaké velké mrazy nevadí, ale vadí mu vlhko a střídání tepla a vlhka, což teďka bude nastávat právě teď v Dubnu. A věříme tomu, že ten začátek pro ten letošní rok je dobrý. Kde ta situace aktuálně je podle vás nejhorší, respektive kde očekáváte, že bude nejhorší? Kolomita nám dobíhá poměrně výrazně na Vysočině, nicméně největší problémy očekáváme letos v severních Čechách, především v oblasti naší lesní zprávy Děčín a Rumburg, to jsou dvě lesní zprávy, které těsně nasedají na Národní park České Švýcarsko. Národní park přestal zasahovat proti kůrovci, má na to právo, je to Národní park, nicméně o tuď se roz, kůrovec rozšířil do dalších porostů, k dalším vlastníkům a, a dneska je i postupuje dále, dále na východ a právě v těch severních Čechách. Co ostatní vlastníci lesů, jak ti vám komplikují situaci? Já bych řekl, že vlastníci nekomplikují situaci nám, ale komplikujeme si ji vzájemně, protože někde se něco daří, někde se nedaří. Takže nelze vybrat nějakou jednu vlastnickou skupinu, která by dělala problémy těm ostatním. A jsou to zpravidla jednotlivci kůroveci. samozřejmě nevybírá stromy podle vlastnictví, ale podle toho, zda ten smrk mu vyhovuje nebo nevyhovuje. U drobných vlastníků je nutné vnímat i to, že dejme tomu tři generace, spečovali o nějaký les a po sto letech najednou tam vlétl kůrovec a de facto z toho mají kůrovcové dříví a ty náklady, které do toho ty tři generace vložili, tak se jim rozhodně nevrátí, což je může být i taková smutná třeba, smutný konec hospodaření na tom majetku. Každopádně je důležité, aby všichni vlastníci zasahovali s plnou intenzitou a pak máme šanci se kůrovcové kalamity zbavit velmi rychle. Takže jste vůči těm drobným vlastníkům některým i tak trošku zhovývaví? Musíme být zhovývaví, protože to jsou, neměli, neměli prostředky třeba na to zpracování a nebo dokonce ani nevěděli, že kůrovec se jim v lese objevil. Dneska vlastníci bydlí stovky kilometrů daleko od svého lesa. Snažíme se jim spíš doporučit, jak mají postupovat, ale rozhodně ne, nějakým způsobem je sankcionovat. Dá se říct, kolik kubíků dřeva jste za ty poslední roky, kdy vás kůrovec trápí, vytěžili? Jak v roce 2020, tak v roce 2019, řeknu rámcově, jsme vytěžili 14 milionů kubíků každý rok. Z toho zhruba 9,5 milionů kubíků bylo vyloženě kůrovcového dřeva a zhruba 2 miliony kubíků další nahodilá těžba, především větrné polomy. Jakou ztrátu díky tomu o lesy mají? Zatím se o ztrátě tak úplně nedá mluvit. Dá se mluvit o tom, že lesy České republiky dříve byly s naprostou, s naprostou rezervou samofinancovatelné, dneska tomu tak není, protože samozřejmě ten obrovský, obrovský tlak na trh, to znamená množství dříví, které přišlo na trh, na trh se dřevem, srazilo cenu na historická minima. A tím e, došlo k podfinancování všech těch ostatních i našich majetků, protože jenom dřevo financuje lesní hospodářství. Takže my jsme dneska, na, nebo v, v uplynulém roce, jsme se dostali s cenami, řeknu, na jednu čtvrtinu toho, co bylo před kalamitou. Dá se odhadnout, kdy se cena dřeva vrátí na tu svoji původní hodnotu. Protože zase na druhou stranu teď se vysadí nové lesy a bude to dlouho trvat, než vyrostou, takže asi bude nedostatek dřeva. Je to tak. Cena dřeva už se vrací pomalu. Možná že i pro někoho rychle, do nějaké k, nějaké normální, k normální ceně, k normální výši té ceny. A Dá se s nadsázkou říct, že kdo dneska ubrání smrk, tak bude král, protože za smrk se budou platit, za smrkové dříví se budou platit velké peníze. Je to tím, že celý zpracovatelský průmysl v České republice, naprostá většina, je nastavená na zpracování jehličnatého dříví, především smrku a borovice. Máte signály, o jaké konkrétní částky půjde? Respektive, jaké, o jaké konkrétní částky jde v současné době a o jaké by mohlo jít v budoucnu? Tak jestliže dneska prodáváme kulatinu za 2000, 2000 korun, tak předpokládáme, že rozhodně o třetinu to ještě stoupne někam na 3000 korun. Ta sanace Holin si vyžádá vysazování spoustu nových stromů. Vy se v letošním roce chystáte na rekordní vysazování. Chcete osadit více než 21 tisíc hektarů porostů. Kdy začnete? Je to tak. Samozřejmě náklady, které jsou s tím spojené, jsou také enormní a už jsem mohu říct, že v podstatě bez státního příspěvku bychom to nezvládli a museli bychom využívat komerční, komerční úvěry. S s vysazováním jsme ji začali, protože tak, jak spravují lesy České republiky majetek po celé republice, tak například lesní závod Židlochovice má zalesňování prakticky, prakticky hotové, ale to je celý jich, to je nejjižnější část republiky. Vysa výsadba lesů samozřejmě na Vysočině a na horách bude ještě až do poloviny června. Zaměstnanců prozatím máme dost, nepotřebujeme nějaké brigádníky a věříme tomu, že tenhle ten úkol zvládneme. Ten úkol, jenom pro zajímavost, je o třetinu větší, než bylo zalesňování v roce 2019, pardon, v roce 2020, protože to jsme zalesnili 16 000 hektarů a využili jsme 75 milionů sazenic. Teď to bude 85 milionů a, jak jste řekla správně, 21 000 hektarů. Takže vy jste zmínil, že máte vlastní zaměstnance, to znamená, ti, kteří by případně měli zájem o brigádu, tak zatím mají smlouvu. Není to tak, máme vlastní zaměstnance, naši smluvní partneři mají vlastní zaměstnance, nicméně eh, organizujeme eh, takzvané malé dny za obnovu lesa, těch bude teďka v tom jarním období přes 200, prostřednictvím aplikace kterou má naše organizace, tak se mohou hlásit jednotlivci ve skupinách do 10, do 20, podle toho, co nám umožní právě epidemická situace. No a mohou si to jít k nám vyzkoušet a mohou se podívat do lesa na čerstvý vzduch, utužit svaly a, a udělat i něco dobrého pro českou přírodu a českou krajinu. Takže ale to nebude jaksi placená brigáda, jestli to chápu správně. Tyhle ty, tohle není placená brigáda, nicméně podobně jako v loňském roce nabízíme těm, kteří jsou dneska doma, především studentům, aby si k nám přišli přivydělat pak, když nemohou chodit na prezenční výuku a tak Takže Máme, máme i o toto zájem a máme už asi přes 300 kontaktů lidí, kteří nám chtějí pomoci. Ještě jedna důležitá věc, jaká bude skladba těch lesů. Hodně se hovoří o tom, že se musí ustoupit od těch smrkových monokultur, ale jakýkoliv jiný druh samozřejmě může napadnout zase nějaký jiný škůdce. Tak jak to bude vypadat ty lesy? Mohli to říct velmi obecně, tak již dneska sázíme dvě třetiny lisnatých stromů. Směs lisnatých stromů, jednu, jednu třetinu, jednu třetinu smrku nebo borovice. Důležité není ani tak to, které stromy vysadíme, ale to, aby byly ve směsi, protože říkáte velmi dobře, že každý, škůd, každý strom má nějaké škůdce a v okamžiku, kdy škůdce se rozmnoží a vypadne jedna dřevina z toho porostu, pořád máte pocit, že jste v lese a nevznikají tam ty velké holiny. A to je princip té obnovy to, těch, toho lesa nové generace. Vrátí se smrky do některých oblastí ve větší míře? Samozřejmě, oni se vrátí tam, odkud nezmizí. Oni nezmizí z hor, protože tam ten smrk patří. To znamená, to jsou ty nejvyšší, nejvyšší polohy, tak tam bude, tam bude i nadále smrk patřit a tam není důvod, proč by tam nemohl být s bukem, s jeřábem, s, s javorem, klenem a tak dále. V nižších polohách potom tak tam jsou buky, jedle, borovice, jasany, javory. Zase břízy. Prostě ta, skla, tu skladbu přizpůsobujeme nadmorské výšce a samozřejmě také půdním, půdním podmínkám. Jaká tedy nadmorská výška vyhovuje smrku? My se stále domníváme, že od nějakých 600-700 metrů nadmorské výšky ten smrk má šanci přežít a dobře prosperovat. Proč pořád, jak si ten smrk je takovým tahounem, řekněme? Je to právě proto, jak jste naznačil, že celá ta naše ekonomika je orientovaná na ty jehličnaté smrky, stromy? Mohu říct, že skutečně 95% zpracovatelského průmyslu tak chce chce smrk. Je to historická záležitost, protože smrky se tady sází, sázely přes 250 let, protože to je dříví, které roste rychle, snadno se opracovává a je využitelné, má obrovské množství využití. Tady spíš odkládáme ten, ten problém s listnatými dřevinami na to, až zpracovatelský průmysl nalezne technologie, kterými bude moci zpracovávat i ty listnáče tak, aby z toho byly výrobky, které budou lidi kupovat. A v čem je tedy ten problém těch listnatých lesů? Není to o listnatých lesích. Listnaté lesy jsou tady, jsou tady doma a patří sem, ale ta, ta touha po tom smrku, který roste podstatně rychleji než listnaté, listnaté dřeviny, tak ty předchozí vlastníky těch, těch porostů přiměla k tomu, aby, aby ty smrky vysazovaly, protože z toho měli největší profit. My de facto dneska sklízíme smrky, které tady byly vysazeny, dejme tomu na začátku minulého století za úplně jiného státu. Tady bylo rakousko Hersko. Vlastně České republiky začaly v loňském roce také provádět velká, nebo hodně opatření na udržení vody v krajině. Co všechno jste v tom loňském roce zrealizovali? Tak v loňském roce ten program se jmenuje Vracíme vodu lesu. V loňském roce jsme zrealizovali 160 akcí na různých vodních tocích, na nádržích, na tůních a tak dále. Je to, je to zhruba částka 210 milionů, které jsme do toho investovali vždycky trvá, než se takové věci naprojektují a tak dál, Takže na letošní rok už jich máme připraveno 180 těch akcí a 230 milionů a předpokládáme, že budou i další tůně. Jenom těch túní jsme za roky 2019 a 2020 udělali přes 300, přes 300 a to je, to je obrovský výkon. Nesnad, že by to mělo takový význam pro zadržení, jenom pro zadržení vody, ale je to obrovský význam pro biodiverzitu té krajiny, pro další živočichy a rostliny. Setkáváte se u občanů s pozitivními reakcemi, když děláte tato opatření, nebo se setkáváte i s negativními reakcemi? Já bych řekl, že v průběhu výstavby se můžeme potkat i s negativními vyjádřeními, ale nepřevažují, ale v okamžiku, kdy je stavba hotová, kdy ji i doosadíme, nebo když lidé vidí, jak původně rovný potok najednou opět meandruje a vzpomínají si třeba jejich prarodiči na to, že tam tudy ten, podnik, ten potok tekl, tak nakonec jsou, jsou velmi velmi rádi. Velmi Máme mnoho, od, mnoho bych řekl, pozitivních ohlasů třeba i od starostů obcí a tak dále. Dá se říct, nebo můžete vyjmenovat některé z takových podstatných akcí, které na ten letošní rok plánujete? Na letošní, plán, na letošní rok plánujeme uh, velké akce především v Severomoravském a Jihomoravském kraji. Konkrétní akce uh, se jmenují podle, podle potoků. Uh, jsou to vodní nádrže, které mají. Uh, jak menší, tak vyšší kapacitu. Nechtěl bych vymenovávat některou konkrétní. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Vladimír Krchov. Děkuji moc, že jste přišel. Také děkuji a shledanou.